Na stadionu Hlinsko se v sobotu 16. září odehrálo utkání Hlinsko-Žamberk. Po kvalitním tréninku v týdnu, kdy ve středu přišlo 19 hráčů, bylo vidět, že všichni chtějí odčinit porážku s Litomyšlí. Tentokrát měli utkání jasně pod kontrolou a hlavně nedostali branku. Od začátku se Hlinečtí tlačili do útoku a již v 6. minutě Majer po prohození oddostál z úhlu těsně minul bránu. Ve 12. minutě se už domácí mohli radovat. Adam Cach se ze strany dostal k odraženému balónu a chytře obstřelil hostujícího brankáře 1-0. Ve 20. minutě přišla první velká šance hostí. Kapitán Pavelka po několika narážkách běžel sám na domácího hlavatého, ale ten stačil zakončení hostujícího hráče nohama vykopnout. Ve 34. minutě pak domácí Hlouš napálil odražený balón těsně vedle. O chvíli později přišla druhá velká šance hostí. Rudolecký sám na malé vápně napálil míč opět do nohou domácího hlavatého. 5 minut před koncem vystřelil ze 30 metrů hostující smoloskákavý balón, ale hlavatý ho na dvakrát skrotil. Když se už všichni chystali na odchod do kabin, přišel faul na pronikajícího Majera ve vápně a z nařízené penalty se dostal nemíl 2-0. Druhý poločas začal opět tlakem domácích. V 50. minutě dal Cach z dobré pozice, ale v tísni vedle. O 2 minuty si to zopakoval, ale se stejným výsledkem, střela vedle. V 64. minutě přišel pěkný centr ze strany a domácí Wolf hlavou nikým neatakován zvýšil na 3-0. Hosté poznali, že šance na zvrat je minimální a přestali zlobit. Domácí pokračovali v tlaku a rodili se šance. V 66. minutě si Cach navedl míč ze strany, ale vysoko přestřelil. V 72. minutě Alisabary mířil jenom do brankaře. O minutu později domácí kapitán dostal nedotáhl break a byl zblokován. V 82. minutě ještě domácí nevole trefil tyč, aby přišla 89. minuta, kdy pohlednou akcí na jeden dotek Chmelík Majer, posledně jmenovaný, upravil na 4-0.